Máte ve svém okolí někoho, kdo pracuje ve školství a vzdělávání dětí a mládeže nebere jako zaměstnání, ale jako poselství? Pokud ano, máte jedinečnou příležitost zviditelnit tuto významnou osobnost díky anketě, kterou každoročně vyhlašuje Zlínský kraj. Smyslem je najít ty, kteří vykonávají své povolání s láskou, s péčí a vykonávají ho dobře. A mnohdy o nich třeba na kraji nevíme, ale vědí o nich starostové obcí, ředitelé, jejich kolegové. A ta anketa právě slouží k tomu, aby nám poslali své návrhy a aby tito lidé byli oceněni. Vedení kraje si totiž uvědomuje, jak náročná je práce s dětmi, kolik stojí úsilí a nasazení. A právě toto ocenění je jednou z možností, jak lze učitelům, vychovatelům, případně dalším lidem, kteří pracují ve školství, veřejně poděkovat a pomoci vyzdvihnout společenskou prestiž těchto povolání. V tom návrhu by nejenom měli dát ten profesní životopis nominované osoby, ale také zdůvodnit, proč vlastně tu nominaci podávají, co zajímavého ten daný člověk dělá, co se mu povedlo a jaké aktivity třeba v rámci té své pedagogické činnosti vyvíjí. Návrhy mohou být podány do středy 8. února do 15 hodin. Do nominací se může zapojit i široká veřejnost. Každý navrhovatel však může navrhnout na ocenění pouze jednoho kandidáta.